jak se máte, já jsem Ryu, hrajeme hru Assassin's Creed Unity. Naším cílem je být asasínem, nejlepším asasínem, a teďka jsme malý Arnošt. A je tu nějaký rozruch a my se jdeme podívat, co se děje. Vytáhli jsme fotříkovi hodinky, zčeknuli jsme čas, aby jsme si mohli do deníčku zapsat, co se kdy stalo. Bacha, přichází detektiv Sherlock Holmes, děvky, uhněte. Nenuďte mě vám šát na zadek. Oh. Tohle to je neřešitelný případ. Pokud nevíte, kdo je ta mrtvola, tak to je Arnoštův otec. Co je tohleto za slizkýho, starýho, tlustýho pedofila? Já bych mu radši nedával ruku. To zní nebezpečně. Černo? Co to znamená? Tancující dilda. Ija! OK, tancující dilda. Já si přepnu na Paříž. O 13 let později a už jsme dospělí Arnošt a ty hodinky pořád fungujou, tyjo, tak to čumím. Oh shit, kdo se mi vkrádl do baráku? Ty parcha, oh, aha, já jsem v jeho baráku. Jak se opovažuješ přijít zrovna v takovouhle chvilku domů, když já tě vykrádám? Co si vůbec myslíš, vole? Sakra, rage! Já jsem nějaký Orlando Bloom. Pirátů z Karibiku. To je právě ono, co mi v těch nových Assassin's Creed moc nelíbí, že to je tady z téhleté doby, vidíte, jak už mají normální hadry, takový celkem a vestička, ty formální hadry, to se mi prostě nelíbí, já jsem měl radši, když to pěkně bylo v Jeruzalémě a měli všichni takový otrhaný hadry, prostě víc ve středověku. OK, R2 kolečko, rychlejší parkouris. Ha, naprosto plynulej parkouris. No je to fakt pěkně udělaný, no, ten parkour, to se musí nechat a ocenit, protože to vypadá pěkně. A hlavně je to plynulý. Nemusíte se ničím zdržovat, jak třeba v Dying Lightu. Kde sice zase jak to víc jako ovládáte, ale není to tak cool. Bacha, utíkám. District Recollect, nevím co to znamená zatím. Takže mi prosím vás uhněte z cesty. Já tady honím nějaký, ty lidi tam nablikávají. To není good. Ha! Cvalý mi neutekl. A už se nám peče slanina. Na čas se zdrát? Pak jo, nebo mě? Dívejte se na to, uha! To byl move, co? To jsi nečekal, ale taky ne. Dívejte se na to, tady teďka zmizím. Jestli to půjde teda. A jo, ty vole, ten parkour je úplně, úplně cool. On sice skoro lítá, ale vypadá to fakt úplně nádherně. Ale trošku mi to neutíká tam, kam chci vůbec, teda, aby jsme si řekli pravdu. Oh! To je úplně nádhera. Začínám tu hru mít rád. Tak, tady se schovám. Dobrý den, vůbec mě nevšímejte. Jako bych tu nebyl. Šmírák Arnošt. Kaž budou na to reagovat, když před ně vejdu. Oni se tady chcou rozdávat na gauči a vůbec jim nevadí, že tady jsem. Tady nějaký pivsony. Ten parkour je úplně bláznivý teďka, to je. On je moc. Já prostě nevím, jak bych to řekl, ale
ten parkour. On dělá moc finty, ono to vypadá strašně dobře, ale není to vůbec reálný. Nebo reálný, on by to jako doopravdy možná šlo, ale nehodí se to do té doby. To mělo být prostě takový základní parkour, a ne takový freerunning s fintama a se vším všudy. Nebo naopak teda vlastně. Měl to být jenom freerunning a ne parkour s fintama a vším všudy. Hele, co ty prasečí dvojčata, hele, to je ten starý Slizoun. Dobrý den, pane starý Slizoun, vy se o mě staráte, jo? A zas cut na černo. A na obraz, to je ta malá holka nejspíš, co? Už vyrostla. Ano, tohle to je pornografie 19. století. Vítejte v historii, děti. Měl jsem jednu fotku. Nebo teda spíš malbu, ale to není ani fotka ještě. The seventh. Perhaps a new hobby might be better for your health. Well, I find playing cards affords many opportunities for fresh air and exercise. We'll talk about this later. I have business in town and must collect Elise before I can attend to it. Elise is here. Only for the night. Ah, takže ona se jmenuje Elise, jo? First thing tomorrow. She'll need an escort. That's good to know. Good to know. One hour is quite enough. Remain here and see if Olivier has any chores for you. I'm sure he does. What was that? Give my regards to Elise. Ohodnotíme tuto vzpomínku jako maximální hodnocení. Byla to nádherná vzpomínka, já se napiju, protože mě kurva začalo škrabat v krku. Progres, co to dělá? Nic. Pátky a continue. Tož, takový literární knihomolové by měli radost z toho místa, kde se právě nacházíme. Ovšem mě to vůbec nevzrušuje. Dobrý den, paní, co vy tady děláte? Ježíš, vám to upadlo. Upadla vám štětka. Ukažte mi svoje moves. Paní, ukažte mi je. Show me your moves. I like the way you move. Nějaká feťačka bez tak. Určitě na něčem ujíždí, se vsadím, že šňupe ten práh, co tady máme. Jdeme na další misi. It'd break my heart. Olivier, if I weren't here, who'd do all your work for you? The horses need brushing, boy. Get to it. Yupi! Já nevěděl, že tohle to je Barbie hra. A budeme dělat všechny takové věci, jako si dělají v Barbie hrách. Jako oblíkat si miliony kostýmů. Česat koníky. Mít culí. Sir de la Serre, wait! Není problém, já tam doletím. Godspeed a jdeme na věc. A letter for Sir de la Serre, it's very important. Oh, calm yourself, Perrault. That letter won't reach Monsieur de la Serre any faster if you drop dead of exhaustion. Give it here, I'll catch him. He must receive it today. It's very... Very important, yes, I heard you the first time. I'll see that he gets it. Hele, to jsou moje dopisy. A teďka rychle. Hele, ten kuň, ale tady je parchant, ten kuň. Takový fejky tady na mě dělá. Ty krávo. Ten parkour fakt je úplně plynulej teďka. Fakt se jim povedlo. Za to je respektuju taky. Já jsem to trošku teda sfailoval. Teďka jsem se trošku zasekl o komín. Jsem nechtěl, no ale tak co mám dělat, jako ono to udělalo samo. Já jsem čekal, že to nějak cvintí, ale nic. On na to čumí jak blázínek.
Tak ono samozřejmě, až se s tím trošku víc naučím, tak mě to asi bude líp, no. Let's move! Oh yeah! Jak mám sakra dohnat koně, jako já chápu, že mám jít asi přes baráky, ale i tak. To je moc těžký dohnat koně. Ale už jsou tady. Vy jste kdo? Vypadáš jako záporák. A víš kdo? Ha, najít ho to nebude problém. A, už to vidím. Staré dobré asasinské zvyky se nezapomínají, co? Jdeme na věc. Ty barvy jsou akorát takový jiný, že to je celý taky vybledlý, jako kdyby tam nebyly stíny. Nevím proč to tak má, ale je to tak. A ten skok zabíjí. To nevypadá moc stylově. Tady všechno mají takový stylový, vole, všechny komba, otočky jak blázen a potom skok. Jak bych byl psychopat. Oh. Opičáka a jdeme. Už nám tam líce ore, jak každým asasinovi. Synchronizujem se. Zafouká vítr Leap of Fate, jak můj Arnošt málem udělal, když jsem to unboxingoval a konec. No, pěkný, no. Takový menší městečko. Osada. Kolem les, pěkný. Fast travel dokonce. Teďka ani chudák Arnoš nebude moc přes ten jeho bouner utíkat. Dívejte se na něho, jak se můvuje. Jsem měl skočit té paní na hlavu. Eagle Vision. Co je, já tady naprosto splývám s okolím. Nemáte tušení, že tady jsem vůbec. Nemůžu ani držet to tlačítko, abych se tak obchytával těch lidí, jak to bylo v těch starších asasinech. Ty vole, tak to jsem nechtěl. To je fakt jako nejde, jo? Asi ne. Cakuje. To nevypadá tak dobře, že mezi něma se takhle tak problikává a procukává. Proč to sakra neobchytává? To byla úplně nejvíc cool feature těch starých asasínech. Jste mohli dělat takový obchytávky, že to vypadalo prostě fakt reálně. Jste reagovali na tu skupinu kolem vás, tak to tak odsouváte trapně, to vůbec není ono. To je nějaký takový jako zklamání trošku bych až dokonce řekl. Pokuřujte si vaši fajfku. Mě si nevšímejte nikdo. Hele, tam je nějaká bedna. To znamená? Co to znamená? Odpusťte mi, že jsem vám to tady vybral. Florence, nebo já nevím, co to je za peníze. Já se v tom nevyznám ani za prd. Že by měli do těch zlatých dveří, co tam byly. Myslíte? Vypadá, že jo, že tady to nevypadá, že bych někam jinam mohl jít.
No jasný. Cože, oni tam lískají? To chci vidět. Lískejte si ještě, pánové! Je navíc dvojčata. Já mu šáhá na bradavky. Udělal mu Dušana, toho vážně rozhořčilo. Tady jsou všichni v nějaké divoké debatě. Krávo, tady je zase lidi. My jsme do divadla, my jsme v divadle, nebo co to je, panečko? Nějaký obřad, nějaký křtění? Nějaký Dalai Lama, nebo King, nebo já nevím, co to je za borca. Já se v tom nevýznám, ale jsem takový přeborník a já nemůžu jít, sakra. Bych mohl zase nějak je obchytnout, kdybych věděl čím. Kdybyste mi to řekli. Pokud jste mi to neřekli, já to nepřehlídl náhodou. To teď tady. No určitě by za mnou šli jako, ale to je čovina. Kdyby mě ztratili, oni jsou tlustí prasáci. Teďka jsem vážně nenápadnej. Co mám dělat, kam mám, jak? Já nechci, aby mě dostali. Já už se nemůžu dočkat, až budu moc mít Altairový hadry, já chci. Když nebudu moc mít, tak budu nasratý. So, who or what will take its place? Another king? A council of capable men? That is the question, isn't it? A truce, then. What the devil was that about? Ah, prasák. Now. Viděli jste tu skříň, jak byla prolomená, to je totální bullshit. Hele, tady není čas na to, aby si tady fistoval svou říkamu. To nerad kazím tu tvou radost, hele, ale s tím tvým klacíkem nemáš šanci. To je, to má znamenat. Oh, tenhle má dokonce meč. Tak co je, vy se už nesnažíte bojovat, co to má znamenat jako hráči jedni. Not your day, is it, Victor? To your health, gentlemen. You boy! So, what are you doing there? Running. Okay. Já jsem nikomu nic neudělal. Proč po mě jdou fízlové, sakra. To vůbec nemohli vědět, jako. To, že utíkám, nic neznamená. Dobrý den, kdybych vás tak mohl hodit do cesty, pane, tak byste mi ušetřil čas. Půjčte mi koště, ať můžu taky zametat. Ale tak se schovám u někoho u ohniště, nějaký kovář tady. Larida. To tady plete, kurňa. Ona je Jedi! Ona to vůbec nedrží v rukách. A tak pariet a tak dodžit, aha, takže to jsem ještě navíc musel dělat. Já jsem to zvládl moc dobře, no, tak to se omlouvám, za to vám nedám všechny hvězdičky, protože jste kripli. To naschvál, Majdlani, abyste ty sekvence museli hrát znova prostě. To se vyžíračka času jenom. Close hold, OK, to jste mi neřekl nic novýho. OK. Takže jste mi řekli to, co jsem nějak tak jako už pochytil. To je vy dvě buznic, tady posedáváte.
jste jak začnete leštit klobouky. Nějaká fiťačka zas. To je, tyjo, tady cukety. A nikdo nechce. Už nikdo nebere ty cukety, to je škoda. No nic, každopádně. Já vám děkuju za to, že jste se dívali. Tuhle tu misi jsme nějak tak zvládli. Můžete sledovat Arnošta, jak tady sleduje další lidi a další lidi sledují ho. Nezapomeňte se subscribenout, lajknout tohleto video, taky zanechat komentář a sdílet ho. A uvidíme se u dalšího dílu Assassin's Creed Unity. Ten strážnej. Má něco společného se Star Trekem, právě jsem ho viděl, jak jsem teleportoval. Buh!